Dobrý den, zdravím vás teď jenom v rychlosti zpráva, která se povedla, a se včera 26. října, bylo o ní informováno, takže úspěch šmírování nebude. Respektive tady je o tom trošku další článek, ale co se podařilo, podíváme se na zhrnutí. Plošná kontrola četu nebude. Místo kontroly všech zpráv bude detekce probíhat cíleně na základě soudního příkazu, což je normální, děje se to v normálních demokratických zemích a tak to má správně být. Pokud chceme se na něj jako posvítit, tak samozřejmě jen na základě soudního příkazu, co, co znamená, že police přijde, řekne, máme podezření u tohoto člověka, vel, velice to, a velice, velice pod, podložené, i když Někdy ti soudci můžou konat tak jako, že to automaticky schválí, ale, ale chápeme se, že je tam aspoň ten soudce, který, který rozhoduje o konkrétních jednotlivých případech, než mírují se všichni narást pořád. Takže, takže to je super, takže věci zůstanou tak, jak byly v tomhle případě a to je super. Uh. Ochrana koncového šifrování. Ano, to je to nejdůležitější. Původní návrh chtěl zavést skenování zpráv na straně klienta, což by vytvořilo zadní vrátka, která by šlo snadno neužít. Ale samozřejmě to se nestane, protože se podařilo ochránit koncové šmírování, šifrování, promiňte, a, koncové šifrování a tedy žádné šifrování nebude. To je to nejdůležitější, Nebude pořád teda end-to-end -end šifrované komunikátory, budou end-to-end -end šifrované a pořád prostě to bude fungovat tak, jak má. A tak je to správně, tak to patří do demokratických svobodných zemí. Nejsme Čína, nejsme Rusko, takže je to super, že stále budeme mít tady ty svobody jako ve svobodné demokratické zemi, což je super. Zachování anonimity na internetu. Evropští občané nebudou muset povinně prokazovat svou identitu. Což, což je takový ten. Ono, ono se tam ještě bude zřešit v novém návrhu, že by tam bylo nějaké omezení věku, tedy nějak, jakože kdo si z je aplikace, ne, které, jak si jejich vydavatel označí jako nevhodné pro nezletilé. Ale i tam jsou nějaké postupy, že by to mělo jít, aniž by jste prozradili nějaké citlivé osobní údaje. Tam ještě uvidíme, jak se to teda vyvrbí. Prý na to tady v komentářích jsou komentáře tady dole. Tak prý je o tom přednáška na Linux Days. Takže Evropská digitální peněženka, jak jsme na tom, Uh, by měla být teda, podle přednášky by to teda, podle této přednášky, by, jestli předpokládám dobře, tak by to mělo fungovat nějak. Uh, aniž by jsme prostředili uh, osobní údaje, když se ověřujeme, což je super, na rozdíl od dneska, jak to dělá třeba Google Play, kde prostě musíte ofotit tu občanku nebo něco takového, tak to má nastavené u Matrixu. Když jste z F-droidu, tak žádné ověření nechce. No, ale každopádně. A, takže tak. A, tak uvidíme tohle, jak dopadne. A právo pro děti využívat komunikační aplikace. Evropská komise chtěla zakázat mladším 16 let užívání Whatsappu, Matrixu a dalších četovacích platform. Což se popravdě snaží Google Play už teď na úrovni samozřejmě své vlastní iniciativy nebo na základě možná amerických zákonů, kdo ví. Ale vyloženě, jak se zdá, tak v Evropské unii to vyloženě nebude tlačeno na výrobce, ať to dělají a byla by to pak jejich iniciativa, jestli tohle budou dělat. Ovšem máme tu, máme tu nějaké právě snahy, které by tu ještě mohly nějak tak nastat, ale, ale je to fajn, že se to podařilo, podařilo se a to, o co tu celou dobu mluvím, udělal jsem o tom hromadu videí, prostě podařilo se jak si eliminovat tu hrozbu, že by došlo k prolomení intuent šifrování, což by byl velký průser a ztráta v, v podstatě soukromí a svobody na internetu, což samozřejmě hrozba byla zažehnána. Tak já velice děkuju. Velice děkuji všem lidem, který se, kteří se zapojili. v Právě v boji, ne co tu děláš. Um, co, co... Ach, ježiši. A. A chci poděkovat všem lidem, kteří se zapojili do. Právě osvěty do boje v rámci Europarlamentu, takže evropským poslancům, kteří bojovali právě proti prolomení end-to-end -end šifrování a všem médiím, které vlastně o tom informovali, jaký to může být průser, protože i média informovali, co se všechno děje kolem toho a osvěta je důležitá aby pak informovala lidi a lidi pak mohli tlačit na politiky. A všem lidem, kteří se snažili tlačit na politiky, například měli možnost poslat svým europoslancům mail s infem, udělat video nebo tak nějak. Takže všichni, co se zapojili a pomohli tak ochránit svobodu na internetu, tak těm velice děkuju. Jste borci, jste úžasní a mějte se zatím pěkně. Zatím ahoj.